Krásné dobré ráno. Dneska je sobota 9. dubna a je 8:29. My teď s Marou vyrážíme na snídani a já jsem vás chtěla jenom takhle přivítat u nového vlogu a ukázat vám, co mám na sobě. Mám teda tady ty světle zelenkavé šatičky z HMK, doufám, že to říkám správně, myslím, že jo. Jsou takový svetrový, úplně ideální na momentální počasí. Přesto jsem si dala jenom tady tu černou riflovou bundičku a trošku si myslím, že zmrznu venku, ale jedeme jenom do Hornbachu a na tu snídani, takže snad to nějak zvládnu. No a zase jsem to doplnila nějakýma zlatýma šperkama a já si beru kabelku, no a my jedem na sobotní snídani do Trouble Cafe. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? Tak, my jsme přijeli domů z pozdější snídaně z Baranče a z Hornbachu, kde jsme se zdrželi strašně dlouho, ale byli jsme tam kupovat desky na přebalovací pult, protože my jsme objednali vlastně takovou tu desku na to přebalování speciální i s těma krajema a nebylo to vůbec hezky, bylo to zbytečně drahý a měl to jinou barvu, než má ta naše komoda. Takže Mara se nabídl, že to vyrobí a koupili jsme v Hornbachu ty desky, tam nám je nařezali. Bylo to strašně jednoduchý, stalo nás to půlku toho, co ty desky, co jsme objednávali a je to daleko hezčí. Takže to teď Mara vyrábí, no a já se dopustím tady do úklidu, mám tady nachystaný vysavač, protože dneska přijdou naši kamarádi a potom ve 4 nebo v kolik, tak s nima jdeme do kavárny a no, takže my máme dneska takovou pohodovou, zároveň pracující sobotu. Tak prosím vás, Marovi v pozadí hraje fotbal, tak to budeme ignorovat. Ale já se jdu teď pustit do Eskimo řezu, takových kokosových s pudingem se zakysanou smetanou, co hrozně dobrý, už jsem je kdysi dávno dělala. A teď jdu udělat právě, protože nám dneska přijdou ty kamarádi. Takže se do toho dopustit a dám vám dolů recept jako vždycky. Tak já mám ten zákusek v ledničce, protože musí teď schládnout a na mě už čeká Mara s Paťou a s Kačkou a jedeme do kavárny na zákusek.
den, dneska je 23. dubna a já se vám chci takhle rovnou omluvit za dvě věci. Jedna je ta, že já jsem se vám teď asi dva týdny neozvala. Ten poslední záběr jsem natáčela někdy v sobotu nebo v neděli, právě ty dva týdny zpátky. A neozvala jsem se vám z toho důvodu, že jsem na tom úplně popravdě psychicky ani fyzicky nebyla úplně dobře. Psychicky si myslím z toho důvodu, že na mě začalo dopadat takový to, že už jsem na začátku 8. měsíce a celkově za chvilku mě čeká prostě porod a to mateřství. A no, celý mi to tak nějak došlo. A přijde mi, že ta realita na mě tak nějak trošku dopadla a zároveň bylo i strašně škaredý počasí a mě prostě počasí úplně ovlivňuje náladu. Takže jsem byla taková nesvá a po té fyzické stránce tak jsme dokonce pár dnů zpátky byli s Marou v porodnici na kontrole, protože mě chytali docela silný a dlouhý křeče, takže jsem se bála, aby to nebyl nějaký začínající porod nebo něco takového, jestli se něco prostě neděje se mnou nebo s miminkem. A naštěstí, musím to teda zaklepat, naštěstí nás pustili teda domů a miminko je stále v bříšku, takže tak, to jsem vám chtěla říct. A potom jsem se chtěla omluvit ještě za to, že já jsem omylem vymazala poslední záběr, kde byl vidět, jak vypadal ten dortík nebo řez, který jsem pekla, takže ho neuvidíte v té finální verzi, ale dolů vám dám odkaz. Do druhého dne byl pryč, takže si myslím, že moc chutnal všem, komu jsem ho dávala ochutnat. No a ježišmarja. A dneska jsem teda po dvou týdnech konečně vzala kameru do ruky, protože zaprvé je nádherný počasí, venku svítí sluníčko, je teplo, je úplně fakt jako krásně a mě to úplně nabíjí. A za druhé jsem se rozhodla, že dneska budu prát všechno dětské oblečení, co tady mám a všechny takové ty dětské plenky a prostě všechno tak nějak připravím, protože jak jsme byli v té porodnici, tak mi došlo, že vlastně teď to může fakt přijít už kdykoliv a nechci, aby se stalo to, že já budu v porodnici a tady nebude ještě všechno nachystaný. Takže dneska budu prát. Teď mám v plánu jet teda na nákup a zároveň to spojím i s nákupem v drogérii právě tady nějakého toho dětského pracího prášku nebo gelu. A stavím se možná ještě v Jisku nebo v Pepku a pak si udělám oběd, protože já jsem vám řekla asi dobré ráno, ale ono už je 11:30, takže udělám nějaký oběd a potom se pustím do toho praní a chci dodělávat ještě jeden obrázek, ale to vám všechno potom ukážu a řeknu, ať to teď dlouho neobkecávám. Tak, já jsem teda doma, konečně, byla jsem pryč tak 2 hodiny, bych řekla, možná i víc. A Marova mamka byla tak hrozně hodná, že jela se mnou a pomáhala mi ty věci brát, protože jsem toho brala docela hodně. První, kam jsem se stavovala, tak byla drogérka a brala jsem tady toho jelínka Mimi. Je to teda prací gel na dětský prádlo s pantenolem a měl by být obzvlášť šetrný k přírodě i pokožce. Takže měl by to být nějaký prostě přírodnější prací prostředek. A já jsem vás chtěla poprosit, maminky, co mě sledujou, nebo klidně i tatínkové, tak jestli mi dolů do komentářů napíšete nějaký vaše tipy na ty prací prostředky, které používáte, které máte ozkoušený, protože já s tím absolutně nemám zkušenost, ale tohle mi přišlo super a vyzkouším to, uvidím. Potom jsem v drogérce brala už tady ten Bepanthen Baby, který nám doporučovali i na kurzech. Je to prostě jemná každodenní péče a ochrana před začervenáním zadečku pro miminka. Brala jsem to, aby jsme to tady už měli. Potom měli ve slevě tady ty vlhčený ubrousky, takže ty tady mám 2 v balení. Potom tady mám sudokrém, nebo sudokrém. To je ochranný krém pro podporu léčby a prevence plenkové dermatitidy, odřenin a podrážděné pokožky a tak dál. Doporučovala mi to i Marova mamka, že s tím má dobré zkušenosti a říkali nám to zase, myslím, i na tom kurzu a četla jsem to na internetu, že je to dobrý, takže
jsem to koupila, ať kdyby náhodou, tak jsme prostě už aspoň trošku vybavení a radši budu připravená pár týdnů dopředu, než abych to potom zháněla už tady s miminkem, nebo tam posílala Maru, který by nevěděl chudák, ani co má koupit. A no, prostě teď už mi přišla správná doba na to tady tyhle věci koupit. Pak jsem si pro sebe brala tady tu Niveu, což je normálně tělový mlíko. Potom jsem si brala další balení tady růžového oleje a toho tělového krému od Elastic. Já už mám druhý balení od obojího, používám to na bříško, na stryje, na boky, na zadek, mažu si tím každý den ty oblasti. Většinou ráno i večer nebo po sprše, aspoň jednou denně. A je to hrozně příjemný a už mi obojí dochází, takže jsem si brala další. Pak jsem si brala svoji oblíbenou řasenku, tady tuhle od Miss Sporty, stojí 99 Kč nebo kolik a mám už třeba fakt nekecám 8. balení, 10. balení za život. I hrozně dobrá, mám ji strašně ráda. No a pak jsem si brala do tašky do porodnice, už nějaký věci. Říkala jsem si zase, že je lepší prostě to mít a mít to tam nachystaný a potom nebudu zmatkovat a nebudu to zhánět na poslední chvíli. Už tak mi to dalo dost zabrat vůbec chodit po tom obchodě. Jsem fakt z toho úplně vyčerpaná a nechci riskovat, že budu v 9. měsíci týden před porodem prostě tyhle věci zhánět. Takže jsem si vzala takový miniaturky jenom do té tašky do porodnice, abych měla pastu, mám tady nějaký sprcháč a šampon a kondicionér v malém provedení. No a potom jsme brali ještě takhle dvě balení plenek, tady ty Pampers Premium Care 2 až 5 kilo. Zase stejně jako u toho pracího prostředku můžete mi dát vědět, se kterýma plenkama jste spokojený pro miminka. Já chci teda objednávat ještě kolorky a ještě nějakou značku a říkala jsem si, že jich budu mít radši víc a vyzkoušíme, který budou sedět. Prostě radši tady toho mít víc, ono se to vždycky vypotřebuje, si myslím ty plenky, že to mizí rychle. No a potom jsme se ještě stavovali výzku, kde jsem brala teda nějaký tady ty... To spadlo. Brala jsem tam normálně takhle dvě balení kolíčku a pak nám chybělo dětský prostěradlo do dětské postýlky navrch. A ještě si říkám, že když jsem tady v koupelně, že bych vám ukázala tyhle dvě věci, které jsem kupovala od Purity Vision v DM-ku. A je to sklidňující jantarový olej pro miminka a tady to dětský tělový máslo, na co jsem viděla spoustu skvělých recenzí, takže jsem si říkala, že to koupím a dám to tady do té výbavičky, do koupelny už. No a to je asi nejspíš všechno, pak tady mám ještě teda přehoz, který vám ukážu za chviličku. Já ho chci použít jako koberec, nejsem si jistá, jestli to bude fungovat, ale hrozně dlouho jsem zhánila přesně takový koberec, jako je tady tenhle přehoz, nejspíš na postel nebo na gauč, ale já se ho chystám využít jako koberec, uvidíme. No a já jdu teď pozbírat všechno dětské oblečení, co tady mám a dám to teda do pračky, pověsím to a no, jdem se na to vrhnout. A ještě předtím si udělám teda kávu a koupila jsem spoustu ovoce v Bile, takže si udělám takovou ovocnou misku. Takže tak, jsem vyčerpaná totálně. Something's off the way you look and how you pause when you talk. I think I said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Ooh, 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 ooh
ještě než vezmu tady ty věci z toho košíku, protože jdu prát bílý prádlo, tak jsem vám chtěla jenom ukázat, co nám přišlo z HM-ka. Měli ve slevě tady tenhle kobereček, byla tam sleva 25%, takže jsem to rovnou využila a stál po slevě nějakých 900 něco, kolem tisícovky. No a potom nám z Ondálku přišla tady ta naprosto dokonalá zavinovačka péřová, která je značky Mimi Concept. Je to teda naprosto příjemný materiál, kdyby to prodávali ve větším, tak si to koupím i sama na spaní. Úplně to miminko do toho tak zapadne a myslím si, že i na léto to bude super na ležení, protože i přesto, že je to péřový a je to teplý, tak je to fakt takový příjemný, i docela bych řekla chladivý materiál. Takže, no, to jsem vám chtěla jenom ukázat. A já teď beru teda tyhle věci a házím to teda tady do koše s bílým prádlem. Mně teď došlo, že jsem vám vlastně finálně neukazovala, jak dopadl ten přebalovák, co dělal Mara. Dopadlo to teda takhle, krásně to sedí, malinko teda tady to přečuhuje, ale ničemu to nevadí. Tady to hezky drží ta podložka a i vlastně dole v koupelně je to úplně stejně udělaný. Jediný, co musíme teda domyslet, tak jsou tady tyhle rohy, protože jsou takový jako ostrý a já mám strach, že by se to miminko o to mohlo nějak jako říznout nebo kopnout do toho nebo něco, takže to budeme ještě vymýšlet, že tady něco nalepíme nebo nějak to prostě vymyslíme, takže přebalovák nakonec dopadl. Takhle je to úplně super, protože tady vedle budu mít prostor na nějaký ty košíky s věcma, co budu chtít mít po ruce. Tady je ještě takový menší prostor, je to přesvícený, nejde to moc vidět tady. A tady tohle tady nebude, to bude potom v tom hracím koutku. Takže já jsem si tady přinesla ten koš s tím prádlem a jdu všechno bílý prádlo dát i odsud a potom to teda všecko vyperu. Várka bílého prádla mi doprala a teď tam jdu hodit tady ten mix barevného. A je toho ještě víc než toho bílého, no. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Don't stop for traffic lights. Tak, já se musím přiznat, že jsem to trošku nedomyslela, protože tady mám úplně plný sušák, to je první várky světle, a dala jsem prát to barevný, ta druhá část, která je ještě víc a nemám kam to pověsit, takže se budu muset stavit asi k Marové mamce, jestli mi nepůjčí náhodou sušák. A my teď jedeme s Marou do Globusu, jedeme se najíst a potom jedeme na po čem muži touží, nejspíš. Nejsem si jistá, jestli se to tak jmenuje. Takže my jedeme do kina na jídlo a pak se stavíme pro sušák, abych mohla pověsit i tu druhou várku toho oblečení. Ještě jsem zapomněla si dát na ušní I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Popcorn, ať začne film. Ať začne film. Ne. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Tak krásné dobré ráno. Dneska je neděle. Já jsem vám chtěla dát jenom vědět, že ten film včera byl dobrý.
nebylo to úplně tak dobrý jako ta jednička. A jmenovalo se to teda Po čem muži touží 2. Bylo to jako pokračování, nebo pokračování prostě 2. A nebylo to tak dobrý jako ta jednička, ale mně se to líbilo. Některé části byly úplně super a dokonce mě i bolelo břicho, jak jsem se hrozně smála v některých chvílích. Takže moc doporučuju, je to taková oddychovka. My jsme se teď rozhodli, že si dáme rychlostní daní v Mekáči a užijem si ještě takhle, dokud můžem, si zajet na snídaní o víkendu. A potom sestavíme výzku, já tam chci koupit takový křesílko nebo takovou židli, ona je původně teda na zahradu, ale já ji chci mít tady po býváku. Takže proto sestavíme a ještě sestavíme v Hornbachu. Takže to je náš dnešní plán. Já si tady dávám jogurt, abych neumřela hlady. A pak si dám něco ještě v Mekáči. Křesílka mám obrovskou radost, musel mi teda pomoct ještě Mara to dodělat, já jsem na to už neměla nervy, protože to prostě za boha nešlo složit, ale myslím si, že se nám tady krásně hodí k tomu koberci a celkově k tomu stylu, co tady máme. Ještě budem teda vyměňovat gauč, který máme šedej za béžovej, no a já jsem vám to chtěla takhle ještě ukázat a já se jdu pustit do oběda. Tak to je náš dnešní oběd. Jsou to jarní nebo letní, jedno z toho, závitky s arašidovo-sojovou omáčkou.